Takže já jsem minule povídal o přímých lucích. Říkal jsem, že někdy chcete mít ty dlouhý přímý luky, abyste měli plný nátah a tím velký výkon, ale někdy se vám zase hodí krátký přímý luky, který ten výkon nemají takovej, ale na druhou stranu jsou šikovnější a obratnější. Jako příklad národa, který používal ty krátký přímý luky, jsem jmenoval pláňový indiány. No a teďka. V podmínkách, které se podobaly podmínkám těch pláňových indiánů. V takových podmínkách ve skutečnosti žilo daleko víc národů a často i mnohem jako dřív historicky. Jo. Pláňoví indiáni jsou poměrně moderní fenomén. Jo. A tisíc let před nima, někdy ve velmi hlubokém starověku, na pláních dnešního Mongolska, žili lidi, kteří jejich podmínky se v lecčem spodobaly těm pláňovým indiánům. Taky tam máte všude pláně, málo stromů, taky se pohybujete téměř výhradně na koních, taky prostě luk je vaše naprosto klíčová zbraň. Takže lecos je jakoby podobný, ale na druhou stranu tyhle ty Mongolové, já jim budu říkat Mongolové, jo, fakticky to ještě Mongolové nebyli, byli to prostě turkický kmeny, který tam žili, a netvořili žádný mongolský národ, ten vzniknul až za Čingischána. Ale budu jim říkat Mongolové, to je jednodušší, jo. Takže tyhle ty Mongolové, no proto Mongolové, pro ně nebylo jednoduchý sehnat velký kus dobrýho dřeva na to, aby si udělali dlouhý luk. A oni fakticky ten dlouhý luk ani nechtěli, protože by jim to na tom koni překáželo, nebyla to prostě vhodná zbraň. Ale na druhou stranu ho potřebovali, protože skutečně občas potřebovali střílet víc do dálky nebo bojovat proti nepřátelům, který přece jenom používali nějaký zbroje, který bylo potřeba prorazit. A na to potřebovali ten výkon toho dlouhého luku. Jo? Takže na jednu stranu ho nechtěli, na druhou stranu ho potřebovali. No tak co s tím? No a právě tyhle ty mongolský národy se zamysleli a vlastně přemýšleli, proč ten krátký přímý luk nejde natáhnout naplno až sem, aby měl ten plný výkon, jaký oni chtějí. No a já jsem minule říkal, že těch důvodů je několik a jedním z důvodů je materiál, že prostě to dřevo nejde vohnout tolik, aby ten krátkej, to krátký rameno prostě vám dalo na ten nátah až sem. No a tak se nad tím zamysleli tyhle ty Mongolové a řekli si, proč vlastně to dřevo praská, když se ohejbá. No a uvědomili si, že když vlastně ohýbáte to dřevo, tak ono má nějakou masu, že jo? A přední strana toho oblouku, ta vrstva dřeva na přední straně toho oblouku se při tom ohýbání natahuje do dílky. No a v určitou chvíli, když to ohýbáte moc, tak se ta přední strana natáhne tak moc, že ty vlákna dřeva to neudržejí a přetrhnou se. No a v tom okamžiku na povrchu luku začnou vyskakovat takový ty štěpinky, a to už je v háji, to už prostě luk za každou chvíli rupne. No ale současně, na vnitřní straně toho luku, ta vrstva na vnitřní straně je naopak stlačovaná, jakoby aby byla kratší, jo? Takže silně stlačovaná. A zase to dřevo to vydrží jenom do určitý míry a v určitou chvíli je to, ten tlak jakoby dovnitř je tak velký, že ty vlákna dřeva se zbortějí, dřevo v tom místě zeslábne a už je to zase v háji a už to zase každou chvíli rupne. Takže tohle jsou ty dva způsoby, proč to praská. Jednak na té vnější straně tah, že jo, a na vnitřní straně tlak. Tohle si zdaleka neuvědomili jenom Mongolové, uvědomilo si to spousta lukařů všude možně po světě, ale většinou se to řešilo tím, že hledali vhodný dřevo, který bude mít dobrý vlastnosti. To je třeba příklad těch středověkých Angličanů, že jo, který si dováželi tis, který vlastně jeho bělová část toho dřeva, že jo, každý dřevo má bělovou a jádrovou část, tak bělová část toho tisu je odolná v tahu, zatímco jádrová je odolná v tlaku, takže když uděláte luk tak, aby byl přesně na hranici těch dvou a dáte tu bělovou část dopředu, tak to je to, co chcete, že jo. Jo, dobrý. Jenomže Mongolové neměli přístup k velkému množství dřeva, ale místo toho se podívali na materiály, který měli, a to byly zvířecí šlachy a pláty uříznutý z rohoviny, z rohu nějakých kravských nebo nějakých takových. Oni byli pastevci, že jo? Takže tohle to byly věci, kterých měli mraky. A zkusili udělat to, že si vzali vlastně jakoby plátek
nějakého obyčejného dřeva, který tam měli, z nějaký břízy nebo z něčeho takového. Z jedné strany na to nalepili dobře připravený zvířecí šlachy a z druhé strany na to nalepili plát z toho vyrovnaného kravského rohu. Všechno se to slepilo dohromady nějakým klihem, to je prostě přírodní lepidlo, který se dělá tak, že vyvaříte kůži nebo nějaký měchýře ve vodě, takže to je zase věc, kterou měli, jo? Takže tím se to celý slepilo. No a vytvořili materiál vlastně z těchto těch třech vrstev, šlachy, dřevo, rohovina. Říká se tomu kompozit, jakoby je složenina, že jo, je to složenina několika materiálů. No a ukázalo se, že takovejhle materiál, když to dohromady ohejbáte, tak je to úplně strašně skvělá věc. Perfektně se to ohejbá, hrozně moc to vydrží, je to krásně pružný, vrací se to a nepraská to. Samozřejmě nakonec to teda praskne, jo, ale vydrží to hrozně moc a vydrží to daleko víc než samotný dřevo, ať už by bylo jakýkoliv, včetně toho tisu, že jo. Takže tohle to byl ten mongolský kompozit. No a Mongolové vzali tenhle ten kompozit, vyrobili z něj krátkej přímej luk, zkusili ho natáhnout a zjistili, že to stejně nefunguje. Sice to nepraskalo, ale ten luk se stejně nedal natáhnout dál než sem. Jo? Když ho chtěli dotáhnout dál, ten luk najednou strašně prudce stvrdnul a nešlo to natáhnout. No a tak se museli Mongolové zamyslet ještě nad tím, proč vlastně to takhle najednou prudce stvrdne. To je ten stacking, o kterém jsem říkal minule. Proč se tam ten stacking objevuje, když jsme udělali pružný materiál? Že by to nebylo jenom materiálem? Tak, proč ten stacking nastává? Já se to pokusím zademonstrovat tady na tomhle mým lehkým, krátkým luku. Vezmu si to jedno rameno a zkusím ho ohýbat rukou. Když si to budete chtít vyzkoušet, dá se to stejně dobře zkusit na nějakým stromku nebo na něčem takovým. Jo? Takže zkusím, jestli se tohle dá ohnout rukou. Dá. Dál se radši nebudu spát, ale jde to. No a pokud jste si to zkusili, tak jste zjistili pravděpodobně, že naprosto automaticky při ohýbání toho ramene luku děláte rukou tenhle ten pohyb. Tohleto, jo. Ruka jde po oblouku a současně zápěstí se tam takhle otáčí. Jo. Proč zrovna tenhle ten pohyb? No protože podvědomě cítíte, že to je ten nejúčinnější způsob, jak něco ohýbat. Konec ramene se pohybuje po oblouku, takže vaše ruka musí jít taky po oblouku a musí se ten směr síly přizpůsobovat tomu, jak je to rameno ohnutý. Jenomže, když to napínáte tětivou, tak tětiva neumí tahat po oblouku. Neumí tam přizpůsobovat tu sílu. Tětiva táhne v jednom směru. A tím pádem, protože se pohybuje jinak, než vlastně vy potřebujete, tak jednak síla tětivy ne vždycky působí tam, kam potřebujete. A úhel tětivy mezi tětivou a koncem ramene luku se mění, se postupně zvětšuje. V určitou chvíli, když je úhel mezi tětivou a lukem moc velký, tak najednou jo, takhle se postupně roztahuje při tom nátahu. A ve chvíli, kdy tenhle ten úhel mezi tím koncem luku, ramenem luku a tětivou je moc velký, tak najednou ty síly, které tam jakoby jsou použitý, se skládají velmi nevýhodně pro vás. Jo? Kdybyste si tam nakreslili, jak se to dělalo vo fyzice, takový ty vektory, ty směry těch sil, že jo, skládání a tak dále, tak byste zjistili, že ve chvíli, kdy úhel mezi koncem ramene a tětivou přesáhne pravý úhel, tak najednou část té síly, kterou vy nakládáte na to natažení, se spotřebuje ne na to, abyste to ohejbali, což je to, co chcete, ale na to, abyste celé to dřevo natahovali v tomhle směru, takhle. Což je samozřejmě nesmysl, že jo? Dřevo není pružný v tahu, jako guma. Že jo? Takže ve chvíli, kdy dosáhnete určitýho úhlu, moc velkýho, tak najednou část té svojí síly vy potřebujete na nesmyslný přetahování se s něčím, co nemůžete absolutně vyhrát a jenom zbytek té síly použijete na to ohýbání luku. No a určitě v jednu chvíli narazíte na to, že to síla, co vám zbyde na ohýbání luku, už prostě nestačí na to, aby to ohnula dál a v tom okamžiku cítíte ten stacking, že to najednou stvrdne. Není to tím, že by luk najednou stvrdnul, je to tím, že kvůli nějakým těm úhlům už na to ohýbání luku vy nakládáte tak málo síly, že to nestačí. No a
Co s tím teda? Tak jestliže tohle je důvod toho stackingu, mimochodem já mám takový pocit, já jsem říkal v 90 stupních, že to začíná a kvůli nějakým dalším jakoby vlivům si myslím, že to začíná o kousek dřív, když jsem to zkoušel, jo? Ale na těch 90 stupních se to docela dobře představuje. No a kdybychom chtěli teda líp ohýbat rameno luku, jakoby účinněji s pomocí té tětivy, tak co bychom mohli udělat? No mohli bychom třeba dodat nakonec ramene luku páku. Takovouhle páku, za kterou když bude táhnout tětiva, jo, když si to zkusíte, tak to strašně moc pomáhá ohýbání toho ramene. I když táhnete rovně, jo, tam, kam potáhne ta tětiva. Je to proto, že jednak získáváte tu páku, že jo, navíc to rameno, že jo, který vám jakoby zvětšuje tu vaši sílu. No a jednak ta páka dělá tohleto při tom natahování. A tím vám tam dodává ten rotační pohyb, který tětiva sama o sobě neumí. A výsledkem je to, že pokud potáhnete tětivou rameno luku přes tuhle páku, tak najednou se ta síla využije líp, než by se využila, kdybyste táhli přímo to rameno. No a výsledkem je, že ten stacking nenastane, nebo respektive nastane až mnohem pozdějc a vy můžete i ten krátkej luk natáhnout naplno. No a tohleto je přesně to, co ty Mongolové udělali. Udělali přímej luk, který odsaď podsaď, jakoby od týhle ruky k týhle ruce je to v podstatě přímej luk. Ale na konci těch ramen dodali páky, pomocí kterých bude možný tu přímou část toho luku líp napínat, jo. Ty páky jsou normálně tvrdý, to je tvrdý díl dřeva, který nemá jakoby se nějak hýbat, nemá se nějak pružně měnit, jo. To skutečně slouží jenom jako páka k tomu, abyste mohli ohýbat tenhle ten kousek toho luku. Výsledkem je luk, který se skutečně dá natáhnout naplno a díky té páce, jenomže aby to celý jakoby vydrželo, že jo, tak ten luk nemůže být udělaný ze dřeva. Ta ohebná část se musí ohýbat natolik, že to žádný dřevo nevydrží. Ale to nevadí, že jo, Mongolové už vynalezli ten kompozit, takže ho použili a ten už to zvládne, jo. Takže tyhle ty luky s těma, že jo, těm se říká reflexní luky, jsou pevně historicky svázaný s kompozitním materiálem. Tak, říká se tomu teda reflexní luk, jo? Za reflexní luk se považuje každý luk, který má konce ramen, při nejmenším konce ramen, ohnutý jakoby do protisměru, jo? Celý ten luk se napíná takhle, tam, ale když na něm není tětiva, tak zřetelně vidíte, že konce ramen jsou ohnutý tam. A to je reflexní luk. Ve chvíli, kdy na ten luk natáhnu tětivu, tak on se ohne do takového toho typického orientálního tvaru. Dvakrát esovitě prohnutýho. Jo, drží to. Tak, takže to je on, jo, takovej ten, nad tímhletím si určitě představíte ten půl měsíc a kolem dokola poušť, že jo. No to je přesně ten orientální tvar luku, takhle to prohnutý, že jo, jakoby dopředu prohnutý a zpátky prohnutý. Takže tohle je typický tvar reflexního luku ve chvíli, kdy na něj natáhneme tu tětivu. No a těle těch reflexních luků z toho Mongolska se to už hrozně moc dávno rozšířilo všude možně. Ty Mongolové byli strašně expanzivní. Ještě dávno před Čingischánem, oni se rozlejzali do všech koutů a spolu si nesli tu technologii výroby těch luků. Takže tyhle ty luky se dávno rozšířily po celé Asii. A každý národ si je tak nějak pojal potom po svým, jo? Takže možný podoby těch reflexních luků jsou, je jich hodně, jich doopravdy hodně. Jo? A i třeba reflexní luk je tohleto, jo? Vidíte, že tohle je v podstatě, jestli tady vidět, doufám, že jo, je to v podstatě jako i přímej luk, jo, odsuď někde, podsuď, je to přímej luk, jo, a zahnutý jsou opravdu akorát ty konečky těch ramen. Ale taky můžete mít luk, který vlastně není přímej, který bez tětivy je ohnutý dopředu, i ty ramena jsou ohnutý dopředu, jo,
Třeba ty korejský luky, nebo takový ty pozdně indický, ty jsou proslulí tím, že bez tětivy se stáčejí takhle strašně moc dopředu, až se ty konce ramen úplně dotýkají nebo křížejí. Jo? A to je furt, to jsou reflexní luky. Tenhle ten luk je trošinku takhle dělaný. Jo? Vlastně je to vidět, že tady někde je ten střed. Tady někde je ten střed a vlastně ty ramena se odklánějí malinko tam, ne moc, jo. Ale skutečně ty korejský nebo ty indický luky se stáčely úplně hrozně moc dopředu. Jo, každopádně je tam určitě to vohnutí těch konců ramen do protisměru. Tak, Mongolové ve skutečnosti nebyli jediný, kdo vynaleznul tyhle ty reflexní luky. Na několika místech na světě vznikly pravděpodobně anebo najisto nezávisle. Jo? Takže jedno z těch míst je třeba Severní Afrika. Tam jsou doložený reflexní luky z doby, kdy pravděpodobně ještě nebyly převzatý z té Asie. Jo? Takže by to znamenalo, že to tam vymysleli. Není to úplně z toho projistý, mohlo to být taky převzatý, ale jako je docela slušná šance, že ne, že to tam skutečně vymysleli. 100% nezávisle na Mongolech to vymysleli Indiáni. Ano, některý indiánský kmeny skutečně znali reflexní luky a určitě je znali teda nezávisle na Mongolech, protože tam ty byly skutečně dobře odřízní. Jenomže Indiáni dělali ty reflexní luky trošku jinak než ty Mongolové. Oni je dělali tak, že vlastně vyrobili normální přímej luk, rovnej, a potom ty konce ramen nahřívali nad ohněm a za teple ohýbali do protisměru. Takže vzniknul luk, který získal určitou reflexnost. Ono to nebylo ohnutý tak moc, jak to byli schopní udělat právě tyhle ty asijský národy, jo? Ale přeci jenom trošku do protisměru ty konce ohnutý byly. Takže ten luk získal reflexnost a byl to reflexní luk, jenomže byl to reflexní luk jinýho ražení, než byl ten mongolský. Jo? Obecně Indiáni to chápali jako jakýsi vylepšení přímýho luku. Jo? Mám dlouhý luk, a když si udělat lepší dlouhý luk, tak mu zahnu ty konce. Jo, pro ně to nebylo nic jiného, žádný jiný typ luku. Jo, taky uměli třeba polepovat vnější vrstvu luku těma šlachama. Rohovinu nedávali, ale šlachy znali, jo, takže se trošku i blížili k tomu kompozitu. Ale zase pro ně to nebyl jiný typ luku. Pro ně to bylo zase vylepšení dlouhého luku, jo. Z hlediska, jo, u těch Mongolů oni se ten asijský luk se i konstruoval jiným způsobem, jo. To prostě, on je složený, poslepovaný, posvazovaný z různých dílů, z velkého množství malých dílů, které různě do sebe zapadají a všechno se to dohromady slepí, pak to dohromady funguje, na rozdíl od toho dlouhého luku, který se prostě vytesává z jednoho kusu dřeva a nic tam jakoby nespojujete, jo. Takže z toho asijského pohledu ty reflexní luky jsou úplně něco jiného, ale ne z indiánského pohledu. Z indiánského pohledu reflexní luk je prostě dlouhý luk, který jste ještě trošku vylepšili. Jedním z důsledků tady tohle z toho jiného způsobu výroby je, že ten luk se chová malinko jinak. Ty asijské luky měly tyhle ty zahnutý konce ramen, ono se tomu říká, arabsky se tomu říká siach, česky tuším uši, já tomu budu říkat uši asi, když je to trošku takový zvláštní. Takže ty asijský reflexní luky mají ty uši normálně tvrdý, z pevného kusu dřeva, protože mají skutečně sloužit jenom jako páka. Jo? Zatímco u těch indiánů oni získali ty uši tím, že ten luk vlastně ohnuli, takže ty uši pořád ještě jsou pružný, je to furt pružná část luku a ve chvíli, kdy začnete natahovat luk, tak i ty uši nějakým způsobem pracují, ten úhel ohybu se mění. No, který z těch luků je teda jakoby lepší, ten s těma tvrdejma ušima nebo ten s těma pružnejma? No, těžko říct, jako každý ten luk pracuje trošku jinak, jo. Ty pružný uši, výsledek je stejný, prostě ten protažený nátah, odsunutý stacking to, jo. Ale dochází tam z trošku jiných důvodů, ty pružný uši fungují trochu jako páka, ale současně jakoby pracují, že jo, v tom ohybu, takže při tom nátahu se to rameno taky tak jako trošku rozbaluje, zatímco normálně je zbalený. Zároveň ty uši, ty pružný, nebývají tak moc reflexní, jako bývají ty pevný. Takže rozdíly tam jsou, nicméně při tom nátahu podle mýho tam ty rozdíly jsou minimální a v podstatě oba dva ty typy luků fungujou, jo, typy reflexních luků.
asi to nemá smysl moc řešit jako z hlediska nějaký efektivnosti nebo něco takového, jo. Spíš to má smysl řešit z hlediska jako historického, jo. Já chci být historický Mongol, takže musím mít ty tvrdý uši, protože Mongolové taky měli, že jo. Nebo já chci být historický Indián, tak musím mít naopak měkký uši, protože Indiáni neměli ty tvrdý, jo. Tohle to je tak ten důvod, proč zvolit jedno nebo druhý, který mi připadá rozumný. Tak, už je to docela dlouhý, takže já to tady dneska ukončím. Takhle nějak vznikly ty reflexní luky a příště se podívám na to, vlastně na to si dát bacha, když si ty reflexní luky kupujete a jaký si kupovat a tak dále.